Dámy a pánové, já vás vítám mýho druhého dílu na hru Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Okamžitě pokračujeme v té minulé misi, která mě jako neskutečně bavila. Musím říct, už začátek hry mě neskutečně dostal. Zvědavý, co ještě vidíme dál, hele. Typci mě nevíte. Okay. Oh, what's happening out there? It's all right. We'll be okay. I can't see what's happening. Pedro. Do you hear that? What's going on out there? Hey! Oh, prosecute! Hey! Hey! To je, to chci vidět. I can't see what's happening. Co to je? What is that? What's happening out there? Does anybody know? Hey! O můj bože, ale jak to, že tě nezabili, jak jsi byl vepředu a vylizat ti prdel. Mimochodem, to jsme si všimli v minulém záběru. Já jsem perverzák, ale já jsem si to všiml. Jinak. Hele, budeme za ním. Já ti neumírám. Já nechci umírat, to oni mě dostali, počkej. Tak tu je. Znamená. Ne? Bože, tam je na... Tady on tě zabije. Chod si pod postel. Ty vole. Oho. Oho. Dobré. Kde je ten druhej? Tady oni všechny zabíjej. Chovej se ty debile! Hoši, tak tahle hra mě dostává neskutečně, neskutečně jsem se do ní dostal. O můj bože, ty vole. Tady. Já jsem mrtvý.
jako by se mohl vypadnout už. A on mi tam ale uvidí. To je debil. We're sitting ducks. Blend in with the bodies. Get down on your stomach and crawl. Proč? If you move, we're done for. Play dead. Freeze. Ale teď nešám na myš. Ty vole, hej hoši, to je stres jak cip. Ty vole, tato hra ve mně vyvolává stres, adrenalin. Tohle jsem si potřeboval zahrát, hoši. Proč jste mi to kurva někdo nenapsal? Tohle je hra pro mě, takovýhle hry já miluju. A jo, oni do mě střelí. Oni do mě střelí, já to vím. Oni střelí do každého. Oni do mě střelí. Je úplně jasné. Oh, on chčije! Počkej, já tam ten měl vodu. To jako chče k ním. On fakt chče k ním. Ne, to je tady ta voda. Já myslím, že chče k ním. A to je nějaká voda z toho. Tak už víme, jsme živí. O. Oh. Co to kurva je zas? Já jsem ohnivej muž. Já jsem ohnivej muž. Jo, granát ho nedostaneš. Granát je slabý. Skoro jste ho nasrali. Ty vole. Ten mě odpálil. A mám v piči nohu. Zbraň! Já ti taky zbraň! Hoši, tak tohle nemohl přežít. On to přežil. Cože? To je Terminátor!
To je hotový Terminátor. To je Terminátor. Ještě ale dráme. Jde na nás. Jde na nás. Dělej. Ale já jsem v piči, jak liči. No tak tím určitě dostaneš. Ztratíš mě akorát, debile. Zraněnej. Co jdeš dělat? To už kamo nerob, jo? Prostě. Laskavé neděle. To jsme měli i předtím jít po schodech dolů. Tady ta ujoucí konečně skilec, jak to je skilečka, ne? Tady běhám, vole, po nemocnici jak chujo. Ježiši chujko. No. Au. Musím nebude vadit, že o něho zavádím. Dobře, jak cip. Hej, má zbraň? Hele. Tu nech mě, frajere. Jo, už jsi jak, už jsi jako užil akce dost. Dobre. Haha. Tak to, na to jsem se moc těšil. Zas jsem ohnivou. Kurňa, byl jsem skelet v nějakém tom. Zabij ho! Dobré. Tak to si beru. Nice. Mám dvě gany, já mám jenom jednu, jo, myslím. Ježiš, má jenom jednu zbraň můžu nosit. To je ukázka. To je taky hodně příběhové zatím, no. To je hodně ukázek. A to ani nevadí, já se aspoň fajně kouknu na takový hladce. Je tady plno ohně. Není to na moc prdel. Co pak tam jíte? Ale chalani. Tolik povražděných těch. Run interference.
můžu nosit jenom jednu zbraň. Hele, já to vezmu. Když má to bejt. Živej. Aha, musím jít ven. Dobrá akce, ale nevím, u téhle hry nemáte obtížnost, takže jako nevím ani, jak těžký to bude. Bože, nebo tank? Ale třeba... Prdele... Co to bylo? Děje. No, zatoč. Ohnivous. Budeme říkat ohnivous, on nemá se vousy, ale ohnivous je pěkné jméno. Nebo ohnímen, já nevím. Ohnímen, ne, já nevím. Budeme říkat ohnivous, je pěkné. Zdrhal. A mě vidí. A do piči. Zabije! Ho ho ho! Podaj, starý. Ale jako zachránil mě, jako jednou nebo dvakrát mě tuším zachránil. Ohnivous. Zastavme tady ten, vole, pandemik. Budeme říkat pandemik, starý. To je dobré jméno, pandemik. Simo. To je pandemik, starý, ty tak jako aj vypadáš. Pandemik, vole, klaun dohromady, ty vlasy máš úplně jak klauní. Těch klaunů pojebaný. Nemám také postavy rád.
sere, že fakt moc nehraje. Myslíte si, že žijou? Je taková otázka. A my tam furt vevnitř, vole, typa na nás už vole čeká venku, že vole, teď to je tam vevnitř, že se furt tady, vole, že aby jsme zdrhli, ty vole, jako tady, tam, nera. Tam. Ale tank ještě nezničil, dobrý, tank ještě zničil. Bol naskriptovaný, ako mi chce ísť. Kde sa nedávno teď bude stát ohnivouc. Čo ja to vidím, tam bude ohnivouc. Dobre, ohnivouc tam není. Ohnivouc tady není, Joši. Tak poďme slaviť. Příští kontrolní bod, uložujú hru a ukončujú pár. Nebude skillet. Kámo, že nepřijel zachránit. Get in! Já jsem trošku v piči. Jak liči. Jestli to dám. A musím nějak to zvládnout. Dobré, dobré. Jeď, hlavně, ale mě do piče. Jak, je nějaký nasranej. Hodně nasranej. A ty či užerou. A ty pak se radši zdekuje. Nemám slovo už. Ale jsme venku. Jsme venku. Pičo, pozor. Pozor, debile. Ty pičo. Jebe na palicu. Já už odjebeš, ty vole. Oni mou z nás neodjebal, ale ty pičo. Hasiči nás odjebou. Vypadni! Vole. Toto je moc akce na mě. Sedíme trošku. No ještě výhoří. Ty se mi fakt nechyběli. Fakt nechyběli. Dělej něco. On je v piči, počkej. On je v piči jak liči. Jasný, vole. Dobre, tu mám zachránit. No jo. A já tu mám to zachránit. Já si, pojď. Maria se, vole. 30 tisíc prací, bude moc drop. A už všechno. Hej, já se ještě divím, že ta moje postava kurva žije, ty pičo. Ta už ta schytala během dvou dílů tolik ran, že ty vole, už to jebne. Kontrolní bod, dámy a pánové, já to tu ukončím, pokud se vám tento díl na hru Metal, a když ještě necháme ukázku. Území část Dekeli a Kypr. Tím se v Kypru, že máme kurva v Kypru. 11. března 1984, skin 07, a kde? Kde je můj kam? Kde je můj kámoš? Jako... On vyletěl snad z auta, ne? Nebo...
Toho vytáhli a teď ho budou vole pitvat, nebo co mu budou dělat? Ale... No. Ježišmarja, pandemik je tady. Pandemik, starý. Kurva, vypadni. Pandemik pojebanej. Čumte na něho. A to vypadá nějaká, to je ženská nějaká. Pandemička. Nebude chlap. Teď nás zachrání. Teď nás zachrání, ale přitom nás taky chce asi zabít, nebo? Já rozumím. Já tomu furt nerozumím. Hořící kůň? Co to kurva je? Jo, píče. Tady ohnivou na koni. Tak mi se odejbali už teď. Už mi se odejbali, mě tam lidi úplně odejbal. Ohnivou na koni, no moje kůň lítá tady. A ohnivou ještě na něm, ty vole, to je... Píče, a další z koně. I'm on your side. A se bojím, že zapíchnu ti koně, až polezu na to. Jsem ostré. A, dobré. Ty vole. Pomalu se mnou. A oni volou zaznání, dělej. On má rád, jsem ho chladit. Vodu potřebuju, dej mi vodu, kýbl s vodou. A potřebuje. Nabít. Dělej, už mi dochází celá náboje, už mám moc. Hudba je dobrá, ale hudba v pořadí se mi líbí. Hudba je moc pěkná. Moje postava nemluví, ten pokr taky, že myslím, že moje postava ještě vůbec nemluví. Jsme to sere. Nevím. Ne, třeba. Postava poslední v tomhle díle dostane dojebaná a jak teď jak to přežiju, tak piču, já jsem Rambo. Heru, já jsem Rambo. Víte jak Rambo, a já Rambo by tolik nepřežiju. Tomu tu kande. Tohle. Už je už celé odkrvené, úplně už ruce dojebané, úplně vidíš, když úplně. Doufám, že aspoň ten penis mám ještě dobrý, protože jako já už vidím, že už ani nohy mám dojebané, ty mám taky vlastně dojebané. Epizoda 0, to znamená, že to bylo taký prolog. Volací znak kuřátko, co to kurva je? Co to kurva? Co to do píče je? Jaké kuřátko? Hodnocení A. Celková herní doba, skoro hodinu jsme hráli tuhle tu nultou epizodu. Čas 54.11. No to je celková herní doba, tady čas jako když jsme hráli 54. Taktické likvidace 0. 26 obdržených zásahů, takže nic moc jako famozní.
Ale dvojové označení, 8 neutralizace, 67% přesnost, to taky není nic slavného. Měl bych to zlepšit. Žádná opakování, žádná... Ano. Jo, oni mě zabili. Jo, vlastně, proto mám 0. Protože kdybych měl body, body bych měl za to, že jsem neopakoval prostě, že jsem nemusel, že jsem neumíral. A já jsem umřel. Žádná zabití, prostě zabili mě, proto nemám body. Reflex, peče, bojové poplachy, nepřítele. Taky 0. Dokonale utajení, žádné zabití. Taky 0. Protože jsem se prostě nechal odhalit. A to ani potichu nešlo, ne, v tom místě. Já nevím, jak možná šlo, ale já na to nejsem, víte, jako já, stealth, to nejde dohromady. A dáme další. Současné hrdinství. Tak to je dobré, opustí výsledky. Prostě výsledky říkám. Či tady bude epizoda číslo 1. Tady začínám ukázku. Koník je zase splašený, ty vole, koník. Ty nezbedu. Ty nezbedníky. No, skončili no. Pandemic? Ježíš Maria. A tam je aj oni vou. Oba dva proti mě. To nedám. I pandemik tím na mě neutečí. Příběh rozvržení herní design. Jo, oni teď budou uvádět to jak příběh. Hideo Kojima. Ale Hideo Kojima... Najdu si od tebe víc her, protože očividně hry umíš dělat. Tohle jako očividně mě to strašně baví. A tohle dělali všechno Korejci, takže tady vůbec není vůbec nikdo. To je to Angličan? Asi ne. Ty ve Korejci, vy umíte ty hry dělat, ty pičo, neříkám nic. Já jsem si od vás hral i na PS2 Forbidden Siren, to bylo moc dobré, můj dobrý horor, a to vám je na počítač. To byla ty vole, to jsem byl ještě za týden jsem měl do píče z toho horu. Tady už jsou Angličani, hudbu produkoval Angličan nějaký. Vůbec není jenom to hezké, ale Korejci to je hlavní. Your partner 9 years ago, Kazuhira Miller. Nine years back, your private army came under attack by Cypher. You were considered dead. Until today, that is, when Cypher found you. It's not just them. Pavel Cifra, písiče, you dead. Vole, víš to, našel. Cifra. You'll have to join up with Miller. Build that private army of yours one more time. It's your only chance. Pro nějaká je... A bude něco mluvit? Tam je postava nebo bude něčo mět? Promluví. Je postava, prostě drží hubu. First we need to save Miller. He's in Afghanistan. Afghanistan? On mluví! Hoši, on promluvil! On promluvil! Super. What, you can't keep up with world affairs in a coma? Hiroki Yoshike. Four years ago, the Soviets invaded Afghanistan. The Muslims are fighting back with Western support. Miller was training Mujahideen rebels when he was captured by the Soviets. A hra bude ještě lepší jak ten prolog. The Red's 40th Army. Troops straight somewhere around 100,000. Ani GTA 5 mě takhle nebavila. Squad holding Miller set off near the Pakistan border yesterday. Ale prostě teďka they'll be interrogated for a few more days. It's off to a grafikou, ty vole, těma efektama, jako kdo nechce moc hrát, tak chci užívat příběh, tak je to hra pro něho. A jako já rád spíš hraju, ale toto mě baví sledovat. Mě to nevadí, že tak moc nehrajeme, jako je to škoda. You only took it on to keep you safe. Well, there's our ride. It's a whaling ship. Had a pretty good deal on her once the IWC started raising a stink. Our 7 days to Port Kasim, another 3 overland. So we won't have much time once we're there. Don't take too long getting used to your new self. Hang on. Let's
očekával, ale hele, bude tam teďka to Metal Gear Solid 5, Phantom Pain, to jsme tím jste v té epizodě neviděli. Jsme vlastně dvě epizody hráli, epizodu teda vlastně nic neznamenalo. Utěk z nějaký, nevím jestli psychiatrie, nebo nevím, co to bylo, nevím, tak jako chirurgie, nebo tam dali do piče ruku. To bylo první dvě epizody, tady ten útěk. Kapitola první, pomsta. Už ten název ty kapitoly mě kurva těší, takže už vím, že teďka to bude super. Musí to být super, podle všechno, kde je pomsta, je vždycky dobré. I u filmu, jak vidíte slovo pomsta, automaticky se na ten film dívejte, protože to je vždycky dobré. To já prostě vím. Prostě filmy, kde je slovo pomsta, to prostě, to mě nemine. To samý, nebo když tam je prostě tematika s pomstou. To je prostě, to jsou nejlepší filmy. To mě vždycky baví. To mě spraví ty vole, typek. Ale to tu asi ukončím, protože fakt díl máme dlouhý, takže pokud se vám tento díl na hru Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain líbil, dejte like. Pokud nejdete dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. A my se uvidíme u dalšího díla, tím teda čus.